Kláro, začnu minulým týdnem. Ty jsi skončila dělená čtvrtá na Epson Tour, což je tvé letošní nejlepší umístění, takže asi ideální forma před Berounem, dalo bys to říct? Já doufám, že ano. Myslím si, že všechno hraju docela solidně, jak od driveu, tak přes rány do greenu, tak krátká hra, takže věřím, že ano. Vždy, když dělá Kedyho Sean, tak jsou z toho dobré výsledky. Čím to je a bude ti dát Kedyho i tady v Berouně? Budeme dělat Kedyho i tady v Berouně a já si myslím, že tak koluje mezi, nebo je mezi náma taková dobrá energie a on mi 100% důvěřuje a to si myslím, že dodává i tu důvěru mě třeba někdy, když mi trošku chybí. A nepřemýšlel Sean, že přestane pracovat a bude ti dělat Kedyho pravidelně, když vám to takhle spolu sedí? To si myslím, že ne. Já jsem strašně ráda, že dělá to, co dělá a že má svoji práci. Za to jsem moc vděčná, protože přece i kvůli tomu si myslím, že nám to tak jako dobře funguje, protože on má svoje věci, na které se zaměřuje, já zase svoje. Už jsi měla tento týden šance tady trénovat, dneska se odehrála i pro M. Jaké jsou podmínky? Jsou třeba odlišné před dvěma lety nebo stejné? Myslím si, že hřiště je v lepší kondici než před dvěma lety a greeny jsou doopravdy ve velice dobré kondici. To jsem tady myslím si, že ještě nezažila za ta léta, takže je to radost si na tom hřišti zahrát. Ještě poslední otázka na závěr. Jaké jsou tvé ambice na letošní ročník Tipsport Czech Ladies Open? Moje ambice jsou určitě takové přání, spíš do top 10. Věřím v to, že na to mám i právě po tom minulém týdnu, ale uvidíme, co mi život přinese. Dobře, děkuji moc za rozhovor, ať se ti daří, Klára. Děkuji. Thank you.
Tady třeba hrajou děti holinu a oni nic. Určitě jde hrát zelená. Kluci, ale bude hrát zleva, jo, bacha, bude hrát zleva, tam možná se bude připravovat na vrtpalo, víš, to černá. Thank you.
viděl, že přichází, tak jsem se jim počkal.
hraje tady to. Vamos thank you.
Thank you.